Milí vodnáři, zaměřte své myšlenky na dokončení toho, co už dokončit opravdu potřebuje. Mohou to být i velmi konkrétní věci, které se projeví tím, že už vás unavují. Pokud to tak je, dokončete je takové, jaké jsou. Vymyslete finále a prostě v tom stavu, v jakém to je, to dokončete. Udělejte to. Druhá strana toho vlivu je totiž i o uvědomění si toho, že někde jste se již naučili dost, někde jste už udělali dost a není třeba se trápit nějakým učením nebo dodělávkami dál. Je možné to ukončit. Jste volní, můžete tu zkušenost jít využít dál, umíte to, už se to nemusíte učit, můžete jít do praxe. Zkušenost dokončena. Zaměřte pozornost na to, že se před vámi skutečně může rozprostřít volná pláň, příležitost k něčemu novému, čistému a nezatíženému. K něčemu, kde svou letošní zkušenost už jenom můžete využít v dobrém, nikoliv, že se v ní pořád budete bolestivě rýpat nebo do nekonečna něco opravovat a upravovat. Už to je prostě hotovo. Nebraňte se změnám a nabídněte to, co umíte, to, co jste se naučili, někam dál. Zbavíte se tak křečovitého pojetí života nebo nějakých pocitů, že se pořád točíte jako křeček v kolečku. A to vám velmi pomůže. Takže zkuste co nejvíc vystupovat z toho kolečka a zkoušet něco nového. Mějte krásný prosinec.